Pójdź za se. Mám pauzu, ne? Pauzu? Tak to už máš asi tak 10. pauzu za den. Ty počítáš? Nepočítám. Hele, já jsem s tebou na začátku měla svatou trpělivost, ale poslední dobou ty prostě flákáš, co můžeš. Jako já nepotřebuji takovýhle kázání. Nepotřebuješ, jo. Ale tímhle stylem to daleko nedotáhneš, víš? Kam jsi to dotáhla ty? Prosím, takhle se mnou nemluv. Jinak co? Jinak už taky třeba zítra nemusíš chodit. Tak fajn.